Abychom byli efektivní při třídění odpadu, musíme mít místo, kam ho budeme ukládat. Sortery už jsou mnoho let tím správným pomocníkem a právě k nim přibývají Strong Bins, Strong Box na odpadky. Strong Bins, řada sorterů na odpadky řady Strong, je uložena na dlouhodobě prověřeném a kvalitním systému pro zásuvky Strong Box. Zaručujeme tím dlouhodobou životnost při používání. Tři sestavy nádob pro dva rozměry korpusů 400 a 600 mm. Sestava pro korpus o šíři 400 mm se dvěma 13-litrovými koši a dvě sestavy pro korpus 600 mm s dvěma 9-litrovými koši a se dvěma buď 21-litrovými anebo 27-litrovými odpadkovými koši. Sortery jsou dodávány v šedé barvě. Výšky kbelíků jsou uspůsobeny tak, aby se vešly do skřínky buď pod dřezem, anebo jakékoliv jiné stojící v kuchyni. Díky kombinaci ověřené kvality a velice příznivé ceny šetří odpadkové sortery Strong Bins nejenom přírodu, ale i vaši peněženku.